Takže čau lidi, vítám se u mého třetího live streamu, tentokrát je to z Islandu, já jsem vám říkal, že natočím další. Tak, dneska to je z Islandu, dneska budu dodělávat moji underground factory. Si neptejte se mě, proč jsem tak pojmenoval. Jak už vidíte, tak já už jsem tady hodně postavil, mám tady Stonebrick factory, hodně steel millů, nebo na steel ingoty, 5 mašin. Jo, já mám jinak hodně tady těch, už jsem teda vyplácal třeba, takže steel rody bych udělal ještě jeden, takže mám jeden růžovej. Jo, tady vidíte. A tady mám ještě 100. Na stonebreaky. Jo, tady to nejsou stonebreaky, tady to jsou breaky. Tak, já jsem dělal takovou už malou, dnes to chci fakt dělat. Teď jich mám 1, 2, 3, 4, 5. Tady to jsem počítal. Tady to je něco jiného. Takže jsem udělal ještě musím jednu mašinu. Dvě, když se podíváme. Je to ani nevím, nebo. Okej, okay, ten kámoš vždycky něco dekoruje. What the heck? Tak tady to je obrovitánský. Holy Jesus, tady to je veliké. Větší než ten můj, víc dekorací cvěcí, no. Co se rád dělá, tady ten já Minecraft. Rozhodně. QMs tu mají. Kojem tu mají, když vám to řekne. Jo, kámo, mě tady to štve. Počkej, tu jdem ještě jednou. Kde to se mě jsem debilá? Mazemal. Mazemal.
Jo, tady mám tu mašinku, která udělám, bude. Jdu sám na lidi. Mal. Mě štve, že já nemůžu vyhazovat. Mazemal. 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 Já se rýžu, nebudu vypadat dělat pro mě. Mazemal.
přišel kupovat tesí. Sledej u farmáře. Jo, já vám hodím do chatu. Aj. Já vám tady jenom... Oh, sorry. Kdo se kupoval tesí? Sledej u farmáře. Okay. Okay, here you go. Farmer buy seeds event 100 of them. A mě úplně to štve na nervy. To je prostě nejlepší dělat, co dělám. Ještě farmáři, píš co. Blubenis. Come on.
Mal. Co tady máme dále? OK, tak máme tady mám tu malou farmu, ale to je farma. Jo, tu mám ty věci. Great pack. Ty dobrý věci, které jsem si uložil. Mal. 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 Mal.
on. Nenávidím tenhle update. Mal. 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 Lidi. Musím končit, pardon. Tak zatím čau.